No, nejde to na to moc vidět, jo, je to tady vidět. Takže 5 minut. Jsi připravený? Co? Jsem připravený. Tak 3, 2, 1, jedem. Devět, 10. Raz, dva, tři. Hezky jsi to vymyslel. To je třetí? To je druhý. Paty? Už jenom 2:40. Tak se kousněte, šup šup, všichni. Byl to 10. že jo? Jasně. Pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Super. Tři, sedmi, osmi, devátý, 10. A hopsi. Třetí kolo. Pojďme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Super, jsi v půlce, šup. Pět. Super, za půlkou. Šest. Sedm. 8, 9, super, poslední to dáš. Pecka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Stávačka, jeden kardio. Šest, sedm, osm, devět, 10, super.
kolik ještě času? No, tak ty jeď, já ti řeknu. Konec.